Original by Ebony Rebels uvádí Ovek s českým dubbingem Foxyho rodinka. Nikdy neříkej nikdy. Tak jo, taky bych si chtěla zalítat s tím vaším dronem. Ne, teďka ho máme my, takže smůla. Ale no tak, prosím, jenom na chvilku. Ne, teďka prostě ne. Řekl jsem to, že tak to taky bude. Podívejte se na něho, jak krásně lítá. Oh, mohl bych si ho taky půjčit, prosím? Půjčil bys mi ho... Jasně, na. Díky. Hej, a proč si ho může půjčit a já ne? To prostě není fér. Tohle to jako... Hej, prostě on si ho může půjčit, ty ne, protože ty bys to akorát rozbila, takže... Oh, fajn. No, tady máš zpátky, díky. No, jasně. Tak jo, teďka budu na chvilku pryč, Foxino, takže se toho nedotýkej, jasný? Je ti to doufám jasný. Ale no tak, já jsem řekl, že se toho nedotýkej, je ti to jasný? Fajn. Nešahej na to, on ti přece něco udělá, ty ti říkal, že to nemáš šahat. Ale prosím tě, buď potichu, já s ním nic neudělám, vidíš? Koukej na tohle, jak to umím. Taky to krásně poletí, hele. Tak jo, konečně jsem zpátky. Ej, já ti potřebuji něco moc říct, já se ti omlouvám, jestli jsem rozbila ten dron, vážně to bylo omylem. Počkej, co jsi to říkala? Já řekni mi to ještě jednou, já jsem tě zrovna teďka neposlouchal, moment. Počkat. Můj dron. Oh, co jste mi s ním udělali, podívejte se, jak je zničený. Promiň, já jsem ti s tím nic nechtěla udělat. Ale vidím, že chtěla, když si to schválně říkala. Ale no tak, nechybí, no to nechtěla udělat schválně. Ty buď potichu, nebo ti jednu. Já jsem ti celou dobu říkal, ať to nešaháš. Ale no tak, já jsem to nechtěla udělat a už to konečně pochop, tak se ti omlouvám. No tak uklidni se, přestaň. Já ti teď ukážu, co je to omluva. Tati, to mě praštil. A proč tě praštil? To nemohlo být jen tak, nebo snad ano? Pověz mi to, proč tě praštil. Běž se jí okamžitě omluvit, a je mi to jedno, mě zajímá. Ano, no tak, podívej se, jak mi zničila dron, vidíš, že je úplně zničený, podívej se. No to je jenom úplně jedno, prostě se jí omluvíš a basta. Tak jo, mohl by se jí konečně aspoň omluvit, ne, když už aspoň tohleto. Teď ona ti to nechtěla udělat schválně, cože? Tak to se jí teda nikdy neomluvím, já vím, že to mi udělala schválně, až jsem jí viděl, já jsem jí říkal. No tak, neměl bys být na svoji sestru tak hnusný, jak seš právě teď. Ona by ti určitě neudělal to samý, kdyby se jí stalo právě tohleto. Co se stalo právě tobě. Je to jenom dron. No, fajn. Já se tak nudím. Hele, nechtěl bys jít se mnou zahrát s Outro Ditu? Tak jo, proč ne? Hele, musím si jít na chvilku odskočit. Dávej na něho bacha, jo, prosím tě. Hlavně na něho nešahej, jo. Co se asi stane, když zmáčknu tohleto tlačítko? Oh! Oh ne, pane bože, vstávej! Dělej, řekni si pořádku! Co jsi mi to udělal s mým R2D2? Ale no tak, já jsem to nechtěl udělat, přísahám. Ano tak. Fejngu, já vím, že jsme... Au. Je, ahoj, mami. Omlouvám se, já to nechtěl udělat. Myslím si, že jsem si to tak trošičku zasloužil, víš? Uvědomil jsem si jednu věc. Všichni udělali jsme nějakou chybu. Ano, přesně tak, máte konečně pravdu. Aspoň se zda něčem... mám z toho divný pocit. Chtěl bych se vám všem omluvit za to, co jsem udělal. Já bych se taky chtěla všem omluvit za to, co jsem udělala. Já bych se chtěl taky omluvit, protože jsem stejný. Ano, přesně tak, na tomhle se konečně shodneme. Konečně něco pozitivního mezi nás tři. Přesně tak. Ano, tak to má být. Konečně se aspoň na něčem shodnou. Jsem na ně moc pyšnej. Vážně si nedokážu představit, co by bylo lepší. Ano, přesně tak. No, já už bych chtěl tohleto.
Ano, přesně tak, už bychom měli jít spravit ty věci, ne? Co myslíte? Je! Ano, přesně tak, už jsem se nemohl dočkat. Ano, přesně tak, jenomže to musíme tady trošičku uklidit, co myslíte? Ano. Díky, že jsi mě konečně pustil k tomu, abych si mohla zalítat, jsem fakt ráda, že jsi mi to konečně půjčil. Ano, není zač, už jsem ti to dlouho dlužil. Myslím, že tohle je dost pro tenhle ten díl. Už to bylo, myslím, že dost statečně dlouhý a přesně tady bychom to měli ukončit, ne? Já si myslím, že to je úplně pravda. Takže ahoj všichni. Je! Yeah, je! Yeah.